zmínili, když jsem zastupitelem pro státní program 11 a jsem vyloučeným členem výboru pro územní rozvoj komunisty a ODS. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem skutečně nepochopil, co je cílem této studie, kromě toho, aby se prosadil tady do nějakého investora 14 podlažení domů na místě, kde vlastně je veřejný, kde vlastně jsou garáže a kde jsou věci, které jsou naopak nedostatné jižního města. Na jižním městě je objektivně z hlediska statistik jedna z nejvyšších hustot v České republice. To, co chybí na jižním městě, jsou právě parkovací místa, hlavně schovaná parkovací místa, a určitě, co nechybí na jižním městě, je zvýšení hustoty dopravy na ulici Opavská, která už dneska převyšuje koeficienty. Jestli se něčím ta studie měla zabývat, tak se naopak měla zabývat veřejným prostorem, měla se zabývat s tím, aby to území se zkulturnilo. To území se neskulturní tím, že tam postavím zase to, co všeho mám v dnešním městě hodně. A že to, co mám negativní, prostě zhorším. Tu situaci změním, tak změním kvalitu a posunu dnešní město z monofunkční funkce někam jinam. Vy nic z toho nenabízíte. Z pohledu procesního vůbec jsem nepochopil tady ty vaše tance kolem toho, k čemu vlastně ta studie slouží. Protože jediný, co může být závazný, je územní plán, anebo může být regulační plán. Chápal bych to, kdyby se tato studie, to jsou věci, které zná stavební zákon, všechno ostatní jsou povídání a jedině to může sloužit k prosazení toho zájmu, kdo stojí za tím ohledně toho 14 považeného domu. A z hlediska to, co tady je, z hlediska stávajícího územního plánu, nejsou rozvojové plochy. To znamená, tady se nepředpokládá další výstavba. A to, co vy tady navrhujete, je prolomení stávající regulace a v podstatě zhoršení situace pro občany jižního města. Města Prahy pochopitelně výstavbu připouští v rámci regulativ, které jsou navázané na každou z těch ploch, kterou tady pánové Tak řekněte, jaké jsou ty regulativy, které mluvíte naprosto obecně, řekněte, jaké jsou tam koeficienty. Prosím vás, tady my jsme na setkání, které by mělo vykládat území pana Prahy, které... Ale říkáte věci, které nejsou pravda, buď to mluvíte konkrétně, anebo nemačte ty lidi. Tohle to je, není rozvojová zástavba, já používám přesně termíny ze stavebního plánu. A vy tady odpovídáte způsobem jako na trhuskyně. Jako já se ptám, jaké je, jak jsou tam dneska koeficienty a laskavě jsou tady občané jediného města a zasluhují si, aby dostali jasnou odpornou odpověď a ne nějaký keci, z kterých si nic nevezmou a bude se územní dovýšení. Toto je studie, která slouží pouze, může sloužit jedině k otevření stávající regulace a já se ptám, jakým způsobem zamezíte vlastníkům těch ostatních ploch, který tam nemáte, aby došlo do toho územního řízení. Ale vždyť neříkáte nic, vy nepředáváte informace, tak vy jenom povídáte. Tak si můžu konkrétně, já nevím, že to poupravím. Toto území je stabilizované, to neznamená, že je nezastavitelné, rozhodně je zastavitelné. Toto území je dokonce nestabilizované. Koukáme na územní plán. To je stávající dokument. Děkuji, jsem to dobře, to je jasná odpověď. A nepočítá územní plán s dalšími stavbami. Ne, pozor. Stabilizované území říká to, že území nesmí být zastaveno více než je stávající stav. To říká, to ovšem neříká, že je nezastavitelné. To je velký omyl. Prosím vás, tohle, co se říká pán, je jeho osobní výklad zcela nesouladu se stávající právním stavem. Zcela vás mění. Já bych vás ujistil, že tam podle tohoto výkladu se postupem ve všech přejmenších městských částech. Stabilizované území je zastavitelné území. Tak my jsme slyšeli, že to území je dneska zastaveno domy, které mají mnoho let už za sebou a přijde určitě doba, kdy zkrátka dožijou, nejde morálně, ale se skutečně fyzicky. Čili to území je k dispozici. Já to řeknu, to území
tím návrhem. Tam přišel architekt, který řekl, tady budou zelené plochy, tady bude něco stát. To znamená, rozdělil to území podle koeficientů, řekl, toto jsou plochy určené pro parkování, toto jsou plochy určené pro výstavbu, ta výstavba může být takto vysoká a toto jsou plochy zeleně, toto je veřejný prostor. Pánové říkají, že ten návrh původní těch architektů, který stavěli Jižní město, neplatí, že ty zelené plochy a ten veřejný prostor, který doposud byl využívali lidé, můžou naprosto nepravdě říkáte vy, když jste přece slyšel, že to co předvádí pánové, je naprosto v souladu s územním plánem, s výjimkou jakýchsi koupelů, o kterých tady byla debata, že by funkčně mohly být přeměněny. Do detailů jsme nešli, samozřejmě pokud ten detail slyšet chcete, tak se mu dá celé Jižní město, celé Jižní město je zastavitelné území, kromě centrálního parku. Centrální park je jediné území, které je z pohledu územního plánu nezastavitelné. To ovšem neznamená, že Jižní město jakožto celé, pokud je zastavitelné území, může někdo přijít na jakýkoliv zelený park, na jakýkoliv místo mezi stávající domy a může říct, to je zastavitelné území, já tady stavím. Nenechte se lidi zblbnout. Já bych do toho měl slovo. A já to mám bych, pokud tady jak si přednese názor, že je tady zásadní rozpor s tím, co říká územní plán Prahy. Prosím vás jenom o to, napište to do toho námětu, prověří se skutečně, jestli projektant řádně se řídil tím, co v platném územním plánu je. Udělejte to, napište to. Pochopitelně, že jakákoliv dokumentace podrobnější musí být v souladu s tím územním plánem. Jestliže tedy víte a máte jistotu, že to je v rozporu s tím, jak se na ty funkční plochy, když to řeknu postaru, reaguje v té studii, napište to do vašeho námětu, když to odůvodníte konkrétně, podepřete tedy tím, co je v té závazné části územního plánu, o toho usnadníte při vyhodnocení a tak dále. Čili pokud víte, že je to v rozporu s územním plánem, věc je jasná. Takové věci by ve studii být neměly. To je názor obecně platný. Nižší, podrobnější dokumentace musí respektovat platnou dokumentaci vyšší. Druhá věc je ta, že studie může být námětem na změnu územního plánu. Jo? Ne, promiňte. Proto se to dělá. Je potřeba si odpovídat tedy, do jaké míry se udrží ty teze toho platného územního plánu, ale kvůli tomu se tady projednáme. Smyslem této studie není být podkladem pro návrh změny územního plánu. Smyslem je získat názor veřejnosti projednat.